Dobrý den. Dneska začneme další kapitolu molekulové fyziky, a to struktura a vlastnosti plynů. První, čemu se budeme věnovat, bude stavová rovnice. Takže nejprve vysvětlit ten pojem stavová rovnice. Vy zatím znáte dva typy fyzikálních veličin. Jednak skalární, jednak vektorové. Skalární veličiny byly ty, které jsou jednoznačně určeny pouze velikostí, zatímco vektorové, kromě velikosti, určujeme ještě směrem. Přibývá další typ fyzikální veličiny, a to je takzvaně stavová veličina. Stavová veličina je veličina, která popisuje stav toho plynu. A její hodnota nezávisí na cestě, jak se do toho stavu dostane. Takže když si představíte nějaký počáteční stav, označme ho jedničkou, koncový stav, označme ho dvojkou, tak té stavové veličině je jedno, jakým způsobem z toho bodu 1 do bodu 2 se dostane. To znamená, jestli tím nejkratším možným způsobem, nebo jestli nějak oklikou. Když se na to podíváte, tak veličiny typu dráha, což je vzdálenost, nebo délka té trajektorie, nemůže být stavovou veličinou, protože tam jde o to, kudy z toho bodu 1 do bodu 2 půjdete. Stejně tak práce nemůže být stavová veličina. Ale zcela určitě stavová veličina může být tlak, objem, teplota a podobně. No a tyhle ty veličiny dává dohromady jedna rovnice, která se říká stavová. A ta stavová rovnice vlastně dává do vzájemného vztahu tyto stavové veličiny. A podle ní součin tlaku a objemu je přímo úměrný termodynamické teplotě. Zdůrazňuji termodynamické teplotě. Takže prvně budeme muset počítat s tou termodynamickou teplotou, tedy v kelvinech. Takže přímá úměra. Abychom přešli na rovnici, potřebujeme nějakou materiálovou konstantu. Tou materiálovou konstantou je univerzální plynová konstanta. Značí se velké R. Takže univerzální plynová konstanta. Tím, že je univerzální, tak platí pro všechny plyny, bez ohledu na to, o jaký plyn jde, a její hodnota je 8,3, k jednotkám se za chviličku vrátíme. Takže máme vzájemný vztah, a když už máme konstantu uměrnosti, tak dostáváme rovnost, tedy tu vlnovku, tedy tu úměru nahradíme rovná se. Vidíte, že jsem tady nechala úmyslně mezeru. Takhle, jak tu rovnici máme, platí pro 1 mol plynu. Pokud toho plynu bude jiné látkové množství než ten 1 mol, tak do té mezery právě přijde to malé n, tedy v uvozovkách počet molů, to látkové množství. Takže takhle vypadá stavová rovnice pro ideální plyn. A můžeme říct, že součin tlaku a objemu je přímo úměrný termodynamické teplotě. Konstantou úměrnosti je univerzální plynová konstanta. Teď už můžeme odvodit tu jednotku pro tu konstantu. Když se na tu rovnici podíváme, tak P tlak, základní jednotka paskaly. V objem jednotky metry krychlové. Vynechám na chvilku to N. Velké T termodynamická teplota, znovu zdůrazňuju, musíte převádět na kelviny. R zmíněná jednotka a malé N je látkové množství, jehož jednotkou je 1 mol. Takže kdybychom si z téhle rovnice to R vyjádřili, abychom odvodili jednotku, tak si to zkuste vyjádřit.
A poté, co do toho upraveného dosadíte jednotky, tak byste měli mít P krát V lomeno N krát T. A jednotka potom po úpravě bude Joule na mol a na Kelvin. Takže univerzální plynová konstanta 8,3 Joule na mol a na Kelvin. Teď ještě připomenem to, co sice už víte z dávna, ale přesto připomenu malé n látkové množství. Jakým způsobem to látkové množství můžeme vyjádřit? Buď budete vědět, o jaký plyn jde, a pak jste schopni z jeho molární hmotnosti vyjádřit to malé n. Připomenu, molární hmotnost je hmotnost jednoho molu látky, takže m lomeno n. A z toho tedy malé n bude m lomeno molární hmotnost. To je jeden způsob. A druhý způsob, nebudete vědět, o jaký plyn jde, ale budete vědět, kolik částic máte v tom daném objemu toho plynu. Takže budete vědět velké n, počet částic v libovolném vzorku. A o něm víte, že se počítá součinem Avogadrovy konstanty a právě toho látkového množství. Takže zase po úpravě malé n se nám bude rovnat n lomeno Avogadrova konstanta. To také znáte. Takže těmihle dvěma způsoby jsme schopni spočítat to látkové množství. Takže to je jedna podoba stavové rovnice. A ta stavová rovnice se může objevit ještě v jednom tvaru. Já si tam připomenu, máme rovnici P krát V se rovná N R T. A budeme odvozovat rovnici pro plyn, jehož hmotnost se nebude měnit. To znamená, M je konstantní. Za látkové množství dosadíme hmotnost lomená molární hmotností a R krát T. Teď v podmínce máme, hmotnost je konstantní. Molární hmotnost pro ten, který plyn je také konstanta. R, univerzální plynová konstanta, je také konstanta. Takže tyhle ty tři veličiny jsou konstantní. Takže když to upravíme, tak P krát V se rovná nějaká konstanta krát termodynamická teplota. No a když si na jednu stranu dáme jenom ty stavové veličiny, dostaneme výraz P krát V lomeno T je konstantní. Když je nějaký výraz konstantní, tak to znamená, že na začátku i na konci bude stejný. Takže ta rovnice, stavová rovnice, může vypadat i tímhle způsobem, pokud plyn má stálou hmotnost. Takže tady u ideálního plynu stálé hmotnosti je výraz P krát V lomeno T konstantní. Takže ještě jednou. U ideálního plynu stálé hmotnosti je výraz P krát V lomeno T konstantní. Takže to je relativně jednoduchá stavová rovnice a ukážem si dva typy příkladů. Takže mám tady pro vás připravený první příklad, zase na ukázku. Takže dusík o hmotnosti 56 gramů a teplotě 27 stupňů Celsia
je v nádobě o objemu 3 litry. Určete, pod jakým tlakem. Takže vypíšeme veličiny, ten dusík zatím nechám. Hmotnost 56 gramů, malé T, protože je to ve stupních, 27 stupňů Celsia, objem 3 litry. Když se na ty veličiny podíváte, tak je jasné, že nemáme žádnou počáteční a koncovou hodnotu, takže budeme pracovat s tou první stavovou rovnicí. Tady připomenu, P krát V se rovná N R T. Takže první, co uděláme, převedeme jednotky, takže gramy na kilogramy. ...27 stupňů nemůžeme psát rovná se, musíme napsat tedy velké T. Připomínám, převod stupňů na kelviny přičítáte 273, takže celkem 300 kelvinů. A objem litry převádíte na metry krychlové, takže 10 na méně třetí. Teď, abychom mohli spočítat počet molů, to malé n, tak máme tady informaci, že je to dusík. Dusík, chemická značka n, ale pozor, dusík je plyn, bavíme se o plynech, a každý plyn tvoří dvouatomovou molekulu. Takže vy sami automaticky musíte psát N2. Když si vezmete k ruce tabulku, tak v tabulce najdete relativní atomovou hmotnost pro dusík. Měli byste tam najít 14. Protože molekula je dvouatomová, tak relativní molekulová hmotnost je 2x 14, takže 28. A ještě potřebujeme molární hmotnost. O ní víte, zase připomínám jenom, že je to relativní molekulová krát 10 na méně třetí. Takže když dosadíme, tak 28 krát 10 na méně třetí, a tady už musíte psát jednotky, kilogramy na mol. A záleží na vás, když si vyjádříte ten tlak NRT/V, jestli si to malé N spočítáte někde bokem a dosadíte sem, anebo jestli ho budete počítat zvlášť. Já tím, že to počítáme poprvé, tak ho spočítáme tady bokem. Vrátím se s vámi tady na tu první stránku, kde jsme odvozovali ještě právě z té molární hmotnosti, malé n, hmotnost, lomeno molární hmotnost. Takže m lomeno molární hmotnost dosadíme. Takže hmotnost jsme si přivedli, 56 krát 10 na méně třetí, a molární hmotnost máme 28 krát 10 na méně třetí. Takže pokrátíme, vyjdou nám 2 moly. A teď už jenom dosadit. To už dosadíte a vyjde vám nějaký výsledek, který mi zase pošlete spočítaný. Takže to je první ukázkový příklad. A jdeme na ten druhý. Jak se změní objem plynu, jestliže teplota dvakrát vzroste a tlak vzroste o 25%.
přichází vaše oblíbené příklady, kdy jsou obecně zadané. Takže máme nějaké počáteční hodnoty, řekněme P1, V1 a T1. A pak máme nějaké koncové, P2, V2 a T2. Máme spočítat, jak se změní objem, takže V2 je otazník. A teď za ty zbylé dvě veličiny musíme dosadit podle toho zadání. Takže tady máme v zadání, že teplota dvakrát vzrostla. To znamená, to naše T2 bude dvakrát ta teplota počáteční. O tlaku víme, že vzroste o 25%. Takže když k celku přičtete 25%, tak to bude 1,25 toho původního. No a jakmile si tohle to uvědomíte, tak už počítat půjde velmi snadno. Použijeme ten druhý tvar té rovnice. Levá strana je daná a na pravou budeme dosazovat. Takže levou opisujeme. P1, V1, lomeno T1 se rovná. Za P2 dosazujeme 1,25 P1. Objem V2 necháváme. A za T2 dosazujeme 2 T1. Když se na to kouknete, tak na obou dvou stranách máme P1, takže P1 pokrátíme. Stejně tak vyjmenovateli máme T1, takže T1 pokrátíme. A zůstalo nám nalevo V1, jinak jsme to pokrátili. Na pravé straně 1,25 V2. A vyjmenovateli 2. No a z tohohle toho je potřeba vyjádřit V2. To zase zvládnete vyjádřit. A dáte to jako násobek toho původního objemu. To x, nebo to neznámé, bych od vás chtěla zase dopočítat. A podobným způsobem formulovat slovně ten výsledek. Takže když vám vyjdou třeba 0,5 toho původního objemu, tak řeknete, že klesne o 50% nebo na jednu polovinu. Kdyby vám vyšly 3V2 nebo 3V1, tak zase výsledek by byl, že vzroste třikrát podobně. Jo? Takže k tomu, jakmile vy to vyjádříte a spočtete, tak to ještě slovně doplňte tím výpočtem nebo tou slovní formulací toho výsledku. Takže máme spočteny ukázkové příklady, takže pro dnešek děkuju.